Čau lidi, pojďme si popovídat o dnešku, respektive včerejšku spíš asi. Včera bylo 11. listopadu, pro nás to nic moc neznamená, ale pro Číňany je to docela velký den, protože kdysi to byl den svobodných a Alibaba v roce 2009 z toho udělala obrovskou nákupní internetovou horečku, něco ve stylu Black Friday nebo Cyber Monday ve Spojených státech. S tím rozdílem, že obrat Cyber Monday a Black Friday překonala čínský Singles Day během prvních 90 minut. A celkově dosáhli 14,3 miliardy dolarů za jeden den. Pojďme si to číslo dát nějaký perspektivy. 14,3 miliardy dolarů je zhruba 370 nebo 380 miliard korun. Pro představu, když to porovnáme s rozpočtem České republiky ročním, tak rozpočet České republiky na rok je asi 1,2 bilionu korun. Takže Číňani za jeden den na internetu nákupem pleťových masek, telefonů a vařičů rýže a jiných nesmyslů utratili 30% toho, co Česká republika utratí, nebo co český stát utratí za rok. Takže to je docela hodně peněz. A jenom ještě pár slov k Alibabě. Alibaba je největší světový online retailer. Je to něco, když se představili jako eBay, Amazon dohromady, plus ještě nějaké další věci. Oni mají několik různých divizí. Ať už se bavíme o samotným webu Alibaba.com, která prodává hlavně čínské věci do zahraničí. Pak taky mají Tmall, což je, řekněme, něco jako Amazon, hlavně vnitročínský. A pak mají Taobao, což je něco jako eBay pro Čínu taky především. A potom mají AliExpress, což je takový něco mezi tím trošku ještě s zaměřením i na zahraniční trh. Mimochodem AliExpress si zkuste na spoustu čínských věcí, takový ty klasický obaly na telefony a kabely a další miliony různých hraček, většinou za docela dobrý peníze, dost opravou to po celém světě. Tak to můžete zkusit. Čau.